Svatý náš, Otče na nebesích, dej nám rohlík ve váju. Ty náš. Zdravím Fettyho, měj se. Píč, kurva, jsem modla, ty vole. Tak se podíváme, co jste hodili na Ferit, vole. Ty pičo, dost poctivej kousek. Come here, girl, let me touch up on your gut. Give it to you, got me reaching for your gut. Paní má víc pousu, jak já, pičo. Hele, jako hoši, jako prostě lidi jsou tlustý, jako nemůžeš se jí vysmívat, ty vole. Jiný co, tak tlustá je všechno dobrý, jo, ale vousy by měla oholit, to teda jako jo, to jako, hele, já za svoje taky, víš co, ale vousy by měla oholit, jestli jsou to vousy, což podle mě jsou, tak to by oholit mohla, jo. Co je to valba? Co je valba a valbová střecha? Valba a tím pádem valbová střecha vzniká jako nová střešní rovina. To vůbec není valba. Nevěř vůbec Googlu tomu, co je valba, vole. Google vůbec neví, co je valba. Dívej se, Google je nejvíc zmatenej. No, tohle nechci, protože to jsem si párkrát objednal někde z těch čínských obchodů. Objednal jsem si 16XL, kámo, a nemohla to oblíst ani moje máma, takže tady ty hadry já vůbec neobjednávám, vole. Tomu už nevěřím. Kdyby takovýho něco měli třeba na traktor nebo na buldozer velikost, tak si to objednám. No já bych si bez prdele dal zelenýho medvídka a oranžovýho bych tam ještě pustil. Možná bych to skombil ještě s tím červeným, ty píčo, ten by bylo, takový kombo by bylo dobrý, ochu. Co může mít, tak se vám vousům nesměju. Jasně nemůže za to, může mít hormonální nemoc, však, jo, ale pokud jí to jde, tak by si to mohla oholit jako žena. Se to za den bude mít znova, ale rozumíš. Zelený jsem vždycky nechávala. Cože? Zelený? Aj bompary? Co seš to za člověka, Iv? Zelený bompar nikdo nikdy nechtěl dát, ani zelenýho medvídka. Jakýkoliv zelený bonbon byl vždycky nejlepší, ty vole, a nikdo se nechtěl dělit, prostě. Cože, ty průhledný mě, tady ty mě nějaký nechutnají, tady ty bílý. To ani nevím, co je za příchuť. Žlutej se dál, taky ho nemusím. Ale jako zelený, what the fuck? To je úplně nejlepší, ty vole. To je úplně nejlepší. Ty vole, nebo když prostě jsi měl kámoša ve škole na základce a byl svátek nebo narozeniny a rozdávali se bompary. Tak když, ty vole, měl jsem rád fialovou, ale zelená bompara byla nejvíc rare. To chtěl každý dropnout, vole, to nebylo jen tak. Nové 5G telefony, já nevěřím tomu. Ale template je to vynikající. Cože, to dělá tady ty bruty, jo, mi chci říct. Ty pičo, 5G je nebezpečný, kámo, nebezpečný. Ale Fety, toto jsme krasili s kamarády ještě na základce, 4 roky zpět. Našel jsem to foto ještě ve starém mobilu, jinak je to na čtvrce A1, po čem jsou dvě školní lavice. Krásná práce, bráško. Dobrá práce, proč mám hlavu jako prase do píče? Proč mám prasečí rypák, ty vole, what the fuck, hoši? Proč mám kurva prasečí rypák, proč jste mi namontovali prasečí rypák? Je to krásný, ale prostě mi zavalili prasečí rypoň. No, jako chápu, že takhle možná vypadám, ale do prdele. Můj druhý art Fety, doufám, že být za 3 hodiny v Affinity Designer. Děkuju moc, děkuju Mekelembebebem, děkuju za art. Nech si chutná, to jsou rohlíky ve váju. Otče na nebesích, dej nám rohlík ve váju. Fety náš, Otče na nebesích, dej nám rohlík ve váju. Ty náš. Zdravím Fettyho, měj se. Píč, kurva, jsem modla, ty vole. Čau, chlape, žehnám ti, ne, vůbec, vole, nechci se, vole, rouhat, dobrou chuť, vole. Vaše, kurva. Fety náš, Otče na nebesích, dej nám rohlík ve váju. Zdravím Fettyho, měj se. Jen si pochutnej. Na tom rohlíku ve váju, o ovečko má. Přímo do slova, vole. Nejvíc. Víč, očkej, ještě to je to samý. Otče na nebesích. To nevím. Já jsem pověrčivej, já nemůžu to dát na alert, sorry jako. Já jsem fakt pověrčivej, ty vole. Rozumíš, já nemůžu takhle, to zde je rouhání, pičo, nebo něco, ne. To by mě musel říct nějaký křesťan, nebo něco, jestli to není nějaký rouhání. Když týpek nazývá Fettyho Otce na nebesích, ty jako,
Víš co, Otcem na nebesích, já jsem, vole, to je rouhání nějaký ochu. To by mě musel říct někdo. Chleba je váju, ty víš čo. Každý má jiný obo. Moje staré VHS kazety. Pičo, život Brouka, vole! Děláš si prdel, krtek? Dobře ty, kámo. Bosonohy? To neznám vůbec, to je nějaký hypec. Příběh žraloka, kámo, víš, kolik jsem měl VHS kazet. To si neumíš představit, kolik jsem měl VHS kazet. Ty pičo. A jsem měl VHS kazety, kde už byl nějaký název napsaný a už to tam vůbec nebylo na té VHSC, ale já jsem věděl, že když na té VHSC bylo třeba napsaný, já nevím, Pokémon, takže jsem tam měl nahraný sám doma, víš co, měl jsem to takhle vychytaný, že jsem to v hlavě věděl jenom já prostě, že ty VHSky byly takový můj tajný svět, kde jsem jenom já věděl, co tam je, nejvíc zavál. Masturbating Man, Pompeji 79. Cože, Boris uhořel při mrskání jahody. To je prostě zase šéf, no, jako, nebo uhořel, no, jako, bouchla tam sopka a bude se toho mrskali a hodu, no. No vidíš, není to tak lepší. No jo, dobrý jsme. Tak to jako byl do toho docela zapálený, no, to je pravda. Chudák, ty vole, tak jako zase pohonil, no. No vidíš, není to tak lepší. Prostě pohonil. No jo, snad to, vole, vychytal ten jeho víron, přesně s víronem sopky. Dělal bych si z toho vtip, ale... Snad to stihl úplně přesně, no. Snad to stihl nějak. To nemám rád, tyhle dorty moc. Každopádně gratuluju ke svatbě nebo k něčemu, k oslavě nějaký, ale tyhle dorty mě nikdy nebrali, promiň. Nikdy mě nechutnaly takovýhle dorty, nevím, nebo jako, nemusel jsem takový, nemám rád takovýhle dorty, no. Jako neříkám, že chutnají špatně, ale prostě nevím, nemám ho úplně, jako nějak mě to jako nelahodí. Adame, to tě nemá vůbec urazit, ale... Prostě tohle nemusím úplně, jako dám si, jo, na návštěvě nebo tak, to tak bývá, ale nedávám to. Normální lidé, I'm planning on B, lidi, co hrajou svetým, pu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 p
course. My English is very important. Do píči. Tak ten vás naučí, jak se valí, vole. Angličtina řehař. Tak to jsem viděl, no, to je fascinující. Vousatá perská feministická princezna před 100 lety okouzlovala muže. 13 z nich kvůli ní spáchalo sebevraždu. Já vím, no, já jsem četl, že kvůli ní prostě spáchalo hodně chlapů sebevraždu, protože odmítla. Tak pro ně to bylo jako spíš něco, jakože je nechce, no, jako ta šéfka, no. Ano, jsem už četl někde na Instagramu, že prostě spáchali sebevraždu, protože prostě odmítla, no. Odmítla jejich lásku. Dneska jsem viděl třeba úplně holky, mám pro vás něco. No, nejenom pro holky, jo, ukážu vám, jak se doba mění. Snad to najdu, měl bych to najít. Dámy a pánové, dívejte se, jak se změnila doba, jak se to mění, sledujte tohle. Přibrala úžasných 9 kilogramů. Ty pičo, jak se doba mění, holky. Přibrala úžasných 9 kilogramů, které se stejnoměrně rozdělily na obličej, paže, ňadra, boky a lítka. Považte, jak i vaše postava tímto přírůstkem váhy získá na kráse. A jak se stanete daleko žádoucnějšími. Budete-li vždy po jídle užívat chutný BTA Tragol bombónu, přibudete v několika týdnech na váze o 5 až 15 kilo. Vysedlé kosti v obličeji a na ramenou zmizí. Budete přibírat kilo za kilem na každé části těla, budete sílit stejnoměrně. Nevolnost a nechuť k životu zmizí. Ze slabého stvoření se stanete zjevem plným síly, života a sama zatoužíte nechat se vyfotografovat v ateliéru Šimek. Objednejte BTA Tragol, vy instagramový hubený šlapky. Chápeš? To je prostě úplně... jak se ta doba mění do píči. Že si dáš prostě bonbon, ty vole, a prostě hypovali, ať přibereš, ne? Rozumíš tomu, díky Iv, rozumíš tomu, jak se doba mění. A dneska užijte pilulku z hubních píča. Po každém jídle, klidně i po 10 burgerech, užijte naši speciální kouzelnou pilulku přímo z bradavic. Jakmile ji sníte, budete srat minimálně 7 hodin veškerý obsah, který máte ve střevech, a poté se budete moci chlubit pořádně vyhublou figurou. Užijte si to do píči. Dejte si naši pilulku z hubní píčo. No, rozumíš, prostě doba se úplně mění, ty vole, za chvíli bude pilulka. Vole, zabij se, protože existence bez tebe bude lepší. Spolkni tu pilulku a už se o nic nestarejte. Majetek vyřídíme za vás. Rozumíš, what the fuck? Lidem fakt normálně jebe, ty vole, hochu. Za chvíli bude fakt pilulka úplně na všechno, vole.
Nabourali jste do auta, dejte si pilulku. Naše pilulka se jmenuje Mrdám na to a jdu domů. Jakmile sníte tuto pilulku, bude vám úplně upíči, že jste srazil 7 vole pouličích lamp jako v GTAčku. Můžete se v klidu zbalit a jít do píče oťál to ty kokot. Jen si dejte pilulku, chodím do píče oťál to ty kokot. Pováte, víš co, prostě, rozumíš, pilulky vole, pilulky jsou úplně vyřešující situace, rozumíš? To je úplně nahned, úplně jednoduchý, ty vole. Jakoukoliv pilulku prostě vyrobíš, víš co, tak to zandáš. Smrdí vám klobása? Dejte si pilulku, která vám vypálí celý rypák, potom už necucejdíte ani pičovačí starý, která se tak pak dopadně nemije. Rozumíš, prostě, to je, na všechno koupíš pilulku, vole. Nikomu se nic nestane, vole, pilulky zasraný. Track.